Honem. No, honem. Honem, skubej. Cześć. Oto. Traktor. Okej. No, honem koukem. To jako změnit ten papír. A dziękuję. Ne ty, tady musíš. Tak mu jdi pomoct. Okej. Ten se má dlouhý. Okej, okej. Ne, ta čára ještě dojde a tam to je dáme. Jo. To je tak nehodí. Je. Počkej, počkej. Oto. Je. Ježiši, ti nechal traktor. Máš z něj radost? Házej se za tebe. Samý, a otevři si tam tu krabici u táty. Tuna, honem, otevři to. Honem, škubej, honem. A ještě pořádně. Co ti to ten Ježíšek tady nechal? Co to je? Co to je, Tomí? Ale Co to je? Tak ještě další dárky si otevři. Honem, skubej. Skubej. Tak další skubej, honem. Kde? No jezdí, no. Skubej. Ne, počkej. Máš radost, Tomášku? Nemá je A já opravdu. vůbec nekoupím, jo. Ne. Tady? Tak si hačně a skubej. Tomášku, tady ještě. Roztrhej to honem. Co to je? Co to je? Co to je? Honem. Rozdělej to. No, No. skubej, honem. No, skubej. Co to je? Pomáhej mu. Co to je? Když tatínkovi, tatínek ti to rozdělá. Doma! Chrániče! No! Pomoz mu to vyndat, ať to neroztrhá, kdyby mu byly velký. Tady to má, hele, tady. Nikam to patří. Na kolena. Prostě s hokejem má největší radost. A na ruce! To zastavím. Na ruce. Na dlaň. Tady nahoto. Má tam trčí páleček do té díry. To patří na kolečkový brusle, víš. No máš radost, Tomí? No, počkej, škrábej. No, co tady máš? No ale zády otočený. Takhle, hele. No. Flaška na hokej! Ty.